Dobrý večer, Teresko, moc vám to sluší. Vidíme na vás sukni po delší době. Co ta změna, jak to, že nemáte hezký kostýmek? Je to dress code. A z úcty k celému večeru je potřeba respektovat požadavky. A připravovala jste se speciálně na dnešní ples? Připravovala samozřejmě, protože není to úplně pro mě obvyklá aktivita, takže jsem tomu dala maximální čas. Samozřejmě ne tak v nějakém make-upu nebo vizáži, ale jednoznačně tím, co jsem si vzala na sebe. Takže byste si radši vzala ty montérky a šla zase pomáhat ostatním? To určitě, ale aby se mohlo pomáhat, tak taky člověk musí navazovat kontakty a to si myslím, že je pro dnešní večer pro mě stěžení. A já navážu na vás, jak se aktuálně daří nadaci, máte třeba nějaké nové lidi, kterým budete pomáhat a plány? Samozřejmě k nám do nadačního fondu chodí spousta žádostí, takže pořád jsme v plném pracovním nasazení, ale ta doba rozhodně nepřeje neziskovým organizacím, protože je náročná pro všechny a v nadačním fondu právě vidím, jak i střední třída začíná mít potíže, což je samozřejmě velmi smutný a je to alarmující. A tak pokud se těmto lidem, kteří tady dneska večer jsou, daří, tak je na místě, že dnes proběhne i charitativní dražba a pomůže se někomu, kdo zrovna neměl takový štěstí. A zeptám se ještě na vaše děti, jak to máte s dcerou, už přece jenom je to skoro dospělá slečna a vy jak spolu vycházíte? Tak jako máma a dcera, takže já ji miluju, vím, že ona miluje mě, ale je to puberťačka, takže je potřeba mnoho trpělivosti. A přednedávnem jsme zaznamenali vaše krásné fotografie se synem, který je v zahraničí. Stýská se vám a jste v kontaktu? Samozřejmě každý den díky technologiím si voláme, takže není to takový, že by člověk ztratil absolutně kontakt, ale vidím, že mu to nesmírně prospívá a že je šťastný, má takový jako rozzářený úsměv, tak ho mám tím pádem i já. A co byste si přála, aby vaše děti v životě dokázaly, jakým směrem by se měly vydat? Když to je vždycky past, mít představu o tom, co by měly dokázat. Pro mě jediná meta je, aby byly šťastný. A dělají cokoliv, ale hlavně, ať jsou šťastný.